Je to tam. Volejbal a kolikrát jsem padala v písku, takže různé oděvky a takové různé ideály. Neplaví a za tohle krásný. Budeme se vykoupat, já si uklím kufr, protože mám strašně vodáry. Čau, tak teď jsme na druhém dní semifinále. Ze včerejška jsme ze 64 holek vybrali 20. A my se teďka jdeme podívat, jak se cítí po včerejšku a jak jsou schopní zabojovat, aby se dostali do finálové desítky. Takže jdeme. Jdeme! Jsem dělala spousty nabídek, určitě ve předváním prádlo, matky. Je to opravdu moc krásný dílek, je to pouze jenom odpus. Vedlejšího pokoje a asi do 10 jsme drbali a pak jsme se spali, že jsme byli hrozně unavení. Co tě vždy zaručeně rozesměje? To mi kolikrát stačí, že se na mě někdo usměje a Martina, já jsem slyšela, že jste měli včera nějakou party, to já to chci vědět všechno. Party bych to úplně nenazvala, jenom jsme si koupili jedno víno jako takhle na oslavu. Takže jsme byli šťastní samozřejmě. A kolika jste zabrali to jedno víno? Ve čtyřech na poté. Takže je to fajn atmosféra, holky jsou milí, těší se, trošku nervózní samozřejmě, což chápu, ale je to jsme o to, aby jsme udělali krásnější a zvedli jim sebevědomí a oni pak tak působili sebevědomě i tak konec toho. Určitě všechny byly hrozně milé. Jsme jakby prodiskutovali, co by kdo chtěl, co by kdo sedí. Některý favoritky určitě mám, včera teda musím říct, některý teda nepostoupil, moje favoritky mám. Myslíš, a máš už jakoby napevno a myslíš, že je tam prostě... Jo, některý mám jasný a ty jsou 100%. Atmosféra je velice přátelská a holky jsou fajn. Postoupili i někteří, kteří jsem přímo líčila a i ty, co jsem nelíčila, moje typy jsou tam a postoupili, takže jsem moc ráda. Thank you.
very nice competition. We saw many, many very nice models, girls, and we are sure that they have a very nice future in the modeling business. Czech Republic is not a surprise. The people are very beautiful, men and women. And they're very elegant, and they really want to make it. So this is a very good goal for them to reach what they want.